Tohle je velká věc a bude zajímat všechny lidi, kteří se zrovna chystají koupit nemovitost. Česká národní banka dneska snižuje sazbu úrokovou o 0,5%, z původních 6,25 na 5,75. Proč? Protože v lednu dosáhli svého targetu dlouhodobé inflace 2%, takže není důvod mít sazby tak vysoko, prostě snižuje sazbu, za mě to bude mít velký vliv právě na hypotéky a na ceny nemovitostí.